Dobrý večer. Pěkný dobrý večer, dámy a pánové. Asi jste si všimli, že jsou tady dneska kamery. A já se vás musím zeptat, jestli to tady někomu nevadí. No, může se stát, že někdo třeba přijde s milenkou do divadla. A tak ať se přihlásí, kdo je tady s milenkou. Protože když nám teďka... Jo, tady, vy. Prostě milujete svou ženu. Tak dneska se teda pokoušíme vytvořit takový záznam, tak uvidíme, jak nám to půjde. Představení bude zcela normální, tak jako je vždycky. To znamená, že my tři tady na jevišti sehrajeme, nebo volně budeme variovat večer setkání na téma čtyř dohod. Tak. Dovolte tedy, abychom přikročili k samotnému setkání. K tomuto našemu dnešnímu setkání, které pro vás připravil na jedné straně nestor našeho tria, matador České bubenické školy, muž znalý rytmu, příležitostný performer, vynikající chodec a vášnivý houbař, pan Alan Vitouš. Pro dnešní večer na sebe Alan, jakožto nejstarší člen, vzal, symbolicky samozřejmě jenom, roli soudce. Potom pochopíme, o co se jedná. Zde na druhé straně je Benjamínek našeho tria, nejmladší člen, i když také už tatínek 18-leté dcery. Psycholog, analytik, zpěvák, hudebník, tanečník, spisovatel, dobrý běžkař, vynikající cyklista a bezchybný saunér, pan Pierre Lachaise. Pro dnešní večer na sebe dobrovolně vzal jako nejmladší člen dobrovolně roli oběti. To také potom pochopíme, o co se jedná. Já se jmenuji Jaroslav Dušek, používám stále toto jméno. Jsem hovořící složkou tohoto představení, jsem ten, který mluví. Jsem doplňován, vystužován, podporován tady mládenci, jejich hudbou nebo zvuky. No a samozřejmě takový ten duch, který to všechno způsobil, je Don Miguel Ruiz. Člověk, který se narodil do šamanské rodiny. On se narodil tatínek šaman, maminka léčitelka, děda šaman a ten Don Miguel Ruiz to nechtěl vykonávat, to šamanství. A vystudoval klasickou medicínu. On se stal neurochirurgem, představte si. No ale osud, nebo synchronicita, nebo realita, nebo život, nebo jak tomu chceme říkat, mu nastavil do cesty autonehodu, při které ten Don Miguel Ruiz upadl do bezvědomí, opustil své tělo, viděl sebe sama, zažil ten zvláštní zážitek a řekl si, že by měl pěstovat ty šamanské schopnosti. Víte, děti? No jistě. Tak se nechal vyučovat od maminky, od tatínka. Každý víkend trávil až 10 hodin v tranzu. Denně, v sobotu, v neděli. Protože ti rodiče toho Ruize věděli, jak ten trans je prospěšný. Ono to ví každé dítě. Každé malé dítě, prosím, to ví, jak je prospěšný trans. Proto děti milují trans. Proto se různě kymácejí, houpají tak rády. Nebo se točí do kolečka. Těmi rytmickými pohyby se uvádějí do změněného stavu vědomí. Milují třeba takovéto letadelko. Zkuste udělat letadelko s někým dospělým. No málo kdo to ocení. Málo kdo se zaraduje. Tam nebývá změněný stav vědomí, ale vnitřností. Děti ještě trans dobře znášejí. Proto také, když si hrají děti, když pozorujete malé děti, jak si hrají, jak se zaberou do hry, tak úplně vidíte, jak kolem nich vyzařuje zvláštní energie. Ty děti se ocitají v tom herním tranzu. Je to velice prospěšný stav. Také proto ty děti tak nerady jsou z toho vyrušeny. No a my zase jsme specialisté na to, že je vyrušujeme. My dospělí, už toho nechte toho, konec, jdeme domů, musíme. Pospícháme, neslyšíš? A to dítě říká, ještě chvíli, ještě chvilku. Ne, ne, musíme jít. Ujede nám tramvaj. Rodiče Ruizovi věděli, jak je trans prospěšný a záměrně chlapce v tranzu neurochirurga udržovali. Proč to dělali? Protože toltéci věří tomu, že v našem těle, v našich buňkách, zejména v kostech a v krvi,
je shromážděno vědění. Je tam uložené vědění. Toltéci tomu říkají dřímající vědění. Nebo také tiché vědění. A oni věří tomu, že v tom tranzu se můžeme k tomu vědění nějak dostat. No tak přece všichni víme, že v každé buňce je genetický kód. To víme. To se jako shodneme. No a ten genetický kód, to je poměrně složitá informace. A těch buněk je v těle 80 miliard. 80 miliard. A v každé té buňce je celá ta genetická informace. To je velice slušná zásoba vědění. A prostě toltéci věří tomu, že se k tomu mohou nějak dostat. V těch tranzech. A že člověk může vlastně se dozvídat jaksi ze sebe sama. Věřili tomu i ti Řekové, kteří říkali to poznej sebe sama a poznáš svět. Všechny staré školy tomu věřili. Věděli to. Žádný duchovní učitel vás nikdy nic nenaučí. Každý vám řekne, všechno je ve vás. Všechno je ve vás uložené. Stačí to jenom objevit. A také se odnaučit to, co jste se už naučili. To je také důležité. Že my se většinou naučíme úplné nesmysly. A nám se zdá ten osud toho Dona Miguela Ruize velice případný. Narodil se do šamanské rodiny, nechtěl to dělat, ale vrátil se k tomu šamanství díky osudu. No a to jsme přece taky my, ne, tady. Na té planetě. Ta naše civilizace. My taky jsme se narodili přece do šamanského prostředí, na tu planetu Zemi. Matka Země, Pachamama, jak říkají Indiáni. No a taky jsme to nechtěli dělat, nějaké to šamanství. Říkali jsme si, že uděláme takovou racionální civilizaci, ne? Pohodlnou, šikovnou, teplá voda nám doteče až do úst, robot nás osprchuje, nádobí ani nemusíme mít, že se umyje samo. Taky jsme si mysleli, že uděláme takového něco technologického, racionálního, žádné šamanství. Jenomže ten vývoj té planety, osud a různé události, které probíhají, nás jakoby vrací zpátky k těm starým učením. A ta učení jsou velmi zajímavá tím, že upozorňují na to, že vždycky souvisíme s tím celkem. Že všechno je celek. A že my jsme jeho součástí. Že existuje nějaká propojená síť života. A že když my zasáhneme do té sítě, tak zároveň zasáhneme i sebe. A tato učení nás najednou začala zajímat. Najednou se nám zdá, že jsou moderní. A mnohem harmoničtější. A jaksi humanističtější. Než leckteré ty naše pilíře naší civilizace. Tak v tom se nám zdá osud toho Dona Miguela Ruize zajímavý a jaksi případný pro tento večer. Protože my si musíme říct, co to tady vlastně dneska večer takhle společně děláme. Proč jsme se tady takhle sešli? Jaký může být smysl toho setkání? A na to nám poslouží, nebo k tomu nám poslouží, stará indická legenda o bohu Brahmovi. Legenda, kterou Don Miguel Ruiz miluje a zařadili do jedné ze svých knih. A jak jistě víte, nebo někteří víte, ta legenda říká, že na začátku všeho byl bůh Brahma. No, my víme, že někteří lidé už jsou citliví na to maskulinní pojetí boha. Víte, že ten bůh je pořád muž. Ten Brahma, ten bůh. A my tedy tu legendu mírně měníme. Malinko, jenom na začátku. A my říkáme, že na začátku všeho bylo to Brahma. Prostě neutrální, neurčité, nerozlišené, všudy přítomné a vševědoucí. A podle té legendy toto Brahma, které existovalo v takové vyvážené vibraci, v takové harmonii, se začalo jaksi trochu nudit. Chtělo zažít něco jiného, něco nového, nějakou změnu. Chtělo změnu, chtělo začít hrát nějakou hru. Jenomže, jak může hrát všudy přítomné, vševědoucí Brahma nějakou hru? S kým to bude hrát? Kdo bude soupeř, když výsledek hry bude předem známý? To Brahma našlo neuvěřitelné řešení. Ono ze sebe sama vydělilo dvě ohromné kompetence, dva hráče, boha Brahmu a bohyni Máju. A právě ta Mája hned věděla, co by se mohlo dělat. Ta hned říkala, Brahmo, já znám nádhernou hru a když budeš postupovat podle mých pokynů, tak se nám skvěle povede. No a Brahma velice ochotně podle těch pokynů, jako takový gentleman nebo jako starý osel, začal podle těch pokynů postupovat, začal vytvářet vesmíry.
Vytvořil vesmíry, také to, čemu říkáme náš vesmír, tam ty různé galaxie, také to, čemu říkáme naše galaxie, tam v té galaxii různé sluneční soustavy, také to, čemu říkáme naše sluneční soustava, slunce, planety, zemi, oceány, rostlinstvo, zvířata. No ta Maya byla nadšená. Brahmo, to je tak nádherný svět iluzí. Teďka prosím tě, ještě stvoř nějaké takové inteligentní zvíře, které by tu krásu dokázalo ocenit. A on stvořil lidi. A ptal se, kdy začneme hrát tu hru. A ta Maya řekla teď. Přiskočila k Brahmovi, rozřezala ho na tisíce kousků a každý kousek vrazila do jednoho člověka. A řekla, hra začíná. Ty teď, Brahmo, v těch lidech na sebe sama úplně zapomeneš. Ale postupně časem se budeš snažit na sebe sama znovu přijít. A já ti budu bránit. A od té doby se to hraje. To je ta hra. V každém z nás je totiž kousek Brahmy a Maya se nám snaží nakecat, že je to nesmysl. Že je to hloupost, zhůvěřilost, nebo nepokora, nebo pýcha, pomatenost. Jenomže každý z nás přece někdy viděl novorozené dítě. Miminko. A když vidíte miminko, no tak jasně vidíte, že to ještě je čistý boží kousek. To je jasný kousek Brahmy. Toto miminko vyzařuje ještě tu jednotu, to spojení s tou jednotou. To se ještě koupe v tom celku. To ještě nemá vypěstované ego. Toto miminko ještě je čistým božím kouskem. A nebo se nám taky někdy může stát taková situace, že třeba sedíte někde v kavárně nebo v restauraci, nebo jedete vlakem a najednou zachytíte čísi pohled. A teď najednou zjistíte, že se na vás dívá nějaký cizí člověk. Protože naše civilizace vymyslela tak neuvěřitelnou věc, že věříme tomu, že existuje cizí člověk. Rozumíte, my tomu věříme, že na téhleté planetě, které indiáni říkají Pachamama, matka země, my věříme tomu, že tam může existovat cizí člověk. No taky se podle toho chováme. Cizí člověk. Jenomže najednou ten cizí člověk se na nás kouká a my zjistíme, že on má nějaké známé oči. Že my známe ty oči. Ty oči jsou nám povědomé. Teď to vůbec nechápeme. Cizí člověk má známé oči. A když překonáme takový ten přirozený ostych, ten stud, a začneme si povídat s tím cizím člověkem, tak se nám taky může stát, že najednou zjistíme, že s tím cizím člověkem si povídáme skvěle. Dokonce o věcech, o kterých jsme nikdy s nikým nemluvili. A že třeba s ním mluvíme klidně 2-3 hodiny. A jak je to možné? Co se to stalo v momentě toho pohledu? No co? To se poznali ty dva kousky toho Brahmy. No jistě, vzpomněli si na sebe. Rozpoznali se, že k sobě patří, najednou to věděli. No a samozřejmě začnou si vyměňovat zkušenost, protože to je smysl té hry. Smysl té hry je v tom, že každý z nás zažívá ve svém těle, v tom koženém vaku, v takovém tom zvláštním vozítku, které budí dojem, že jako opravdu jsme oddělení od toho celku, tak každý z nás v tomto koženém vaku zažívá svůj speciální, ojedinělý, unikátní osud. Zažívá speciální zkušenost. No a pak jde o to si tu zkušenost začít vyměňovat. A když si ji vyměňujeme, tu zkušenost navzájem, tak znovu tvoříme tu látku a znovu vytváříme toho Brahmu. Takhle to vidí ta legenda. No takže dneska, když se to povede, kdyby se to povedlo dneska večer tady, kdyby se to podařilo probudit kousky toho Brahmy, protože prostě my to představení, nezlobte se, věnujeme kouskům toho Brahmy. My s plným rizikem, že zbytek tomu nebude rozumět. To my víme, že Maya se bude bránit. Ona to musí dělat. Taková je její role. Jinak by to nebyla žádná hra, kdyby ona se nebránila. Ale my to věnujeme kouskům toho Brahmy. A když se nám podaří pár kousků Brahmy probudit, tak my se po skončení představení, dámy a pánové, i tady s filmovým štábem, můžeme vzít za ruce, vytvoříme transformačního hada, vyběhneme z lávky ven a přeběhneme Vltavu suchou nohou. No. Dneska večer ještě asi ne, ale ta chvíle se blíží. Doufám, že dneska večer ještě to berete spíš jako metaforu. Neradi bychom se zítra dočetli v Černé kronice o někom, o nějakém horlivém divákovi. Pokud by se už někdo,
pokud by se už někdo chtěl pokoušet o toto překonání, tak buď to použijte most, tam je možné suchou nohou celkem snadno, anebo prosím vás, přítomní muži, držte se svých žen. Jistě víte, že ženy jsou rafinované, používají lodičky. Ženy mohou jaksi překonávat tu vodu velice snadno a navíc jsou v mnohem větším sepětí s tou synchronicitou, s těmi změnami, které probíhají. Ženy svou intuicí, svým spojením, jaksi jsou znalejší té situace, která teď probíhá. Muži jsou spíše zmateni z nastalé situace. Že končí ta 2000letá nebo kolikaletá taková ta jakási vláda mužů nebo několika tisíciletá a muž je trochu zmaten. Jako aby z něj nebyl jenom takový trubec nebo co. Ta situace je náročná. Obě pohlaví se totiž musí znovu setkat. Musíme se znovu setkat, znovu vytvořit spolu tu látku. Tu látku, která, když se jenom přehodí T a S, tak je z ní láska. Tam je, a ta písmena jsou, jak víte, v abecedě těsně vedle sebe. To jistě není náhoda. Tak uvidíme, jak to bude dneska po skončení, jestli poběžíme přes řeku. Zatím se to ještě nepodařilo, ale možná, že 14.5., proč by ne? Je to pěkné datum. Tak, teď si dáme první dohodu, kterou přednese Pierre Lachaise zde na Empireu. Můj táta je doktor věd, léčí věty, léčí celý svět. Chytrý táta. Má s tím velmi těžkou práci, věnuje se totiž operacím, kroužků, háčků, čárek, celých věd. Chytrý táta. Moje máma jenom jedny nervy má. Chudák máma. Na všechno je pořád sama, vůbec nás už nevnímá. Chudák máma sama nevnímá. Má toho taky všeho plný zuby, už toho má až nad hlavu. Jednou se jistě všichni budem divit, to už tu ale naše máma s náma nebude. Kde bude máma? Jo, v naší rodině máme chytrý od tátu, chudáka mámu. Jo, jo, ruce pořád plný práce. To teda bez legrace. Daleko více, než vlezlo by se za nehet. Naštěstí prý už brzo všichni přijdem na buben. Hurá buben, budem bubnovat. Můj malý bráška, to je velký kazisvět. Malý, velký, hezky kazí. Když může něco zničit, tak udělá to hned. Je rychlý jako blesk. A má taky volšový v obě ruce. Jo, a je hrom do police. To taky. On je velmi prýma. Umí zkazit svět. Kazí teta Libuše. Jo, v naší rodině máme chytrýho tátu, chudáka mámu a bráchu dřevěnejma rukama. Jo, ruce pořád plný práce. To teda máme teda bez legrace. Daleko více, než vlezlo by se za buben. Naštěstí prý už brzo všichni půjdem na nehet. To už tu, ale naše máma s náma nebude. Kde bude máma? Jak jste postřehli, ta píseň se týká používání slov. Že toho se také týká ta první dohoda. Slova jsou velice zvláštní takový úkaz, takový lidský výdobytek. Ta slova na jednu stranu nám velice pomáhají, na druhou stranu nás zvláštním způsobem zotročují, diktují nám vlastně naše vnímání světa, určují naše myšlení. My ta slova slýcháme od malička, od nejmenšího malička. Možná někteří z vás si občas vzpomenou, jaké to bylo, když jsme byli malí. Vzpomínáte někdy, jak byl úplně jiný svět? Jak jsme všechno mohli? Jak byla fůra času? Čas byl nekonečný, prostor byl nekonečný. Jak to bylo nádherné? Samozřejmě,
Hned na tom začátku, když jsme se tak narodili, tak to bychom sami jaksi neobstáli, to víme. To bychom to nepřežili. To jsme byli ti mladí ležáci. Uměli jsme jenom ležet. Nic jiného. A potřebovali jsme někoho, kdo by se o nás staral. A měli jsme dva fantastické bohy. Mámu a tátu. To byli bohové. Úžasní, velcí, obři. Velice silní. Uměli nás přenést, kam jsme potřebovali. A i třeba, kam jsme nepotřebovali. Uměli nás přebalit, vykoupat, napojit, nakojit, pohoupat, pochovat, pohladit. A také byli ohromně chytří, protože oni všechno věděli. A také nám to říkali. Oni nám to pořád říkali. To je nebe, to je slunce, to je pták, to je mrak, to je déšť, to je řeka, to je louka, to je kráva, to je mléko. A nám se v té naší zázračné hlavě, v té úžasné dětské hlavě, se začal vytvářet vlastně svět. Začali jsme rozumět tomu, na co koukáme, na co saháme, co chutnáme, co posloucháme, co cítíme, co čicháme. Dokud nám říkali, co je co, tak to bylo docela přehledné, to jsme se v tom vyznali. Jenomže ti bohové najednou přitvrdí a najednou vytáhnou přídavná jména. Jaké to je? No jaké to je? No jaké je to? Tak dokud je to takové to bílé, černé, ostré, tupé, lehké, těžké, úzké, široké, tak se v tom tak nějak vyznáme. Jenomže bohové najednou vytasí dobré a špatné. A tam začne zmatek, že to ani oba bohové se často neshodnou. A nastává určitý zvláštní chaos, který vyvrcholí v momentě, kdy dítě zjistí, že ono samo je někdy dobré a jindy špatné. A klidně během dne se to několikrát mění. A ty důvody nejsou zřejmé. Prostě dítě najednou zjistí, s tou svou velkou hlavou zjistí, že jsou v něm nějak dva. Takový ten hodný chlapeček a ten zlobivý. Ta hodná holčička a ta ošklivá. A teď se to prohazuje během dne a dítě neví nic. Pochopí jedinou věc, že rodiče nějak mají raději toho hodného. To se celkem brzo vyzradí. A ještě ten hodný dostává odměny, pochvaly, pohlazení. Ten smí dělat to, co ten zlobivý tedy nesmí. Že zlobivý dostává tresty, zákazy, pokárání. No a je velice malé procento masochisticky založených dětí, které by se dožadovaly trestu. To je spíš výjimka. Většina dětí chce pochvalu. No tak my taky ne, my dospělí chceme pochvalu. Je to lepší než nějaká nadávka. A teď se ty děti snaží prostě těm rodičům vyhovět. Snaží se jim vyhovět, aby byli hodné, aby dostali tu pochvalu. A je tam taková zvláštní situace, protože ti rodiče najednou říkají tak složité pokyny, že dětem z toho může prasknout hlava. Protože Bůh rodič, Bůh otec nebo Bůh matka úplně klidně tomu dítěti najednou uprostřed nějaké situace řekne, okamžitě se uklidni. Hele, to je náročný pokyn i pro zkušeného jogína. Tady může vyhovět jenom mistr sebeovládání. Ale rodiče klidně řeknou ještě jiný pokyn. Třeba řeknou, odejdi do svého pokoje a vrať se, až budeš normální. Teď mi řekněte, co to dítě v tom pokoji dělá. Jak to tam jako luští? Jak to pozná, že už se může vrátit zpátky? Nebo což takový hezký pokyn, který milují všechny děti? Tak už spí. To je zenový koán. Čím víc se dítě snaží vyhovět, tím méně se mu to daří. A což teprve jaké stopy v dětské hlavě zanechá třeba věta vystřel? Nebo roztrhnutě jako hada. To někdy dítě zkoumá 10-15 let. A což teprve vrchol rodičovské magie? Příkaz
Zmiz. Jdi mi z očí. Nechci tě vidět. Teď to dítě se snaží zmizet. No samozřejmě mu to nejde. Divně tam pořád trčí. Připadá si nepatřičně, snaží se zmizet, ten pokyn slyší poměrně často. A časem se dokonce to dítě zmizet naučí. Jistě, dítě to zvládne, ale to není hned, to je postupně. Tam působí různé vlivy, tam se setkávají zase různé vlivy. Jeden z těch vlivů třeba je, že dítě, to si všimněte, jak často dítě slyší takovou zvláštní větu, že ho někdo musí hlídat. No kdo tě bude hlídat? Tady nemůžeš být sám. No někdo tě musí hlídat, co bys tady asi dělal sám, tady všechno rozmlátil, ne? Prostě dítě ví, že ho někdo musí hlídat. Maminka, tatínek, babička, dědeček nebo nějaká paní na hlídání. A protože dítě tuší postupně, že rodiče s tím mají problém, tak jim vyjde vstříc a naučí se co? Dítě se naučí hlídat sebe samo. Samo se dítě ohlídá a z toho vyrosteme potom my tady, dospělí. My už se snad ohlídáme sami, ne? Už nepotřebujeme nějakou paní na hlídání, když třeba by někdo rád, já nevím. No. Nepotřebujeme. A jak to dokážeme, že se ohlídáme sami? No jak to dokážeme? My si totiž ve své zázračné hlavě vytvoříme svého hlídače, toho soudce. My ho potom nosíme tady, rovnou sebou. Ten hlídač, ten soudce je tady a on nám to už všechno sám říká. To nedělej, do toho se nepleť, seď a mlč, to ti nepatří, pozdrav, vyčisti si zuby, poděkuji. Jo, on nám to říká. On už nás hlídá, aby jsme nedělali nějaké nesmysly náhodou. A my si nosíme sebou toho hlídače a samozřejmě, jakmile ta hlava si vytvoří tam toho soudce, tak hned tam také vytvoří tu oběť, aby ten soudce si měl s kým povídat. A soudce hlídač to dává oběti sežrat. Jseš blbeček, vole, neměl ses do toho plést, to vůbec není pro tebe, kdyby jsi radši mlčel. No a ta oběť to všechno přijímá samozřejmě. Ano, je to pravda, jsem hovado. Jistě. Já jsem si to opravdu nezasloužil, ne, ne. Pojď, pojďte někam na panáka, nebo já se... Prostě ta oběť se snaží z toho nějak uniknout. My většinou vytvoříme konstrukci, že se stotožníme s tou obětí, no a ten hlídač, to je nějaká autorita, tatínek, učitel, nebo Bůh, nebo prostě nějaká autorita taková vnější. A to se nám odehrává v hlavě, to je důležité, to nám pomáhá v tom mizení, abychom to potom zvládli. Z druhé strany jsou tam ti rodiče, kteří musí hlídat to dítě. Dámy a pánové, to je tak vyčerpávající práce. Jistě všichni víte, že existuje nějaký zmatený vesmírný zákon, že to malé dítě má víc energie než oba rodiče dohromady. To nedává dobrý smysl. Ti rodiče jsou velice vyčerpaní, to dítě je rtuťovité, čím je větší, tím více někde pořád pohybuje, šmejdí, všechno ho zajímá. Nezná správné hodnoty, neví, co je cenné a co není cenné v tom bytě. Ono chce prostě vyzkoušet všechno. Teď najednou my zjistíme, že dítě se do našeho bytu vůbec nehodí. To vůbec není pro dítě ten byt. Tam jsou elektrické zásuvky nízko a vypínače vysoko. Je to obráceně. Dítě si chce rozsvítit, ale došáhne do zásuvky. A my znovu postavíme ten samý byt a znovu to budeme řešit, aby tam nesáhl náhodou. Co budeme dělat, aby nám tam nesáhl? Ale znovu mu tam tu zásuvku nastrčíme. Všechno musíme schovat do nějaké skříně. Všechno cenné musíme schovat, klíček a dítě ho vyšmejdí. Protože dítě má neustále skvělou pozornost. I když vypadá, že si tak jenom hraje, díky tomu tranzu právě, to dítě všechno perfektně sleduje, všechno skenuje, pohyby rodičů, zejména slyší to, co nemá slyšet. A vidí to, co nemá vidět. Ti rodiče jsou vyčerpaní, jsou unavení, je to opravdu těžký souboj s tím dětskem. Naštěstí tady je pomůcka, která se osvědčila, všichni ji známe, jmenuje se to ohrádka. Blahodárné zařízení, které umožní tomu dítěti být v bezpečí a rodičům si alespoň chvilku oddychnout. Já jsem měl takovou tu dřevěnou, jestli vzpomínáte, tu takovou čtvercovou, co měla ty kulaté dřevěné špricle a takhle v rozích byly ty červené dřevěné koule, 4. Tam jsem strávil nejednu plodnou chvilku. Moje děti měly už takový moderní model, takový ten milosrdný model té ohrádky, to je taková ta kruhová, co dokonce má zvýšenou tu podlahu, aby dítě nenastydlo. A nejsou tam ty dřevěné tvrdé špricle, je tam naopak taková měkká tkanina, taková jako látka, která vypadá, že tam ani není. No ale je tam samozřejmě. A když se dítě pokusí z té ohrádky se nějak vzdálit, ona ho tak měkce vrátí zpátky.
prostoru. Po několika pokusech se dítě vycentruje. A jak si zjistí, kde je jeho místo. A rádo si tam hraje, protože rodiče jsou rafinovaní a dají mu tam samozřejmě hračky. A když jsou rodiče obzvlášť vypečení, tak tam dají ty nejlepší hračky. Tati, já si chci hrát s tou nejlepší hračkou. No tak jdi do ohrádky. Ona tam na tebe čeká. A je to. Dítě je v ohrádce a je klid. Je to zvláštní, jak ta ohrádka se nám nějak tak zadře pod kůži, že potom v dospělosti my si vytvoříme takovou ohrádku zase v té hlavě a vytváříme si tam mentální ohrádku. Takové to bezpečné místo, to bezpečné prostředí. To zaměstnání, rodina, pár přátel, možná nějaké hobby, pak takové ty názory, o kterých si myslíme, že jsme je snad sami vymysleli, tak je pořád opakujeme. A to je naše mentální ohrádka. Tam se cítíme bezpečně. Zvláštní je, že jako děti, jakmile jsme trochu povyrostli a zesílili, tak z té ohrádky utíkáme. Lezeme z ní ven, to je samozřejmé. No jo, ale jako dospělí v ní naopak zůstáváme. Jako dospělí naopak si tu ohrádku budujeme pevnější a pevnější, takovou ochranou a spíš nás zneklidňuje, když nás někdo chce tahat ven z této ohrádky. To se nám nelíbí. Jak je to možné, že jako děti jsme utíkali z ohrádky a jako dospělí si ji naopak vytváříme? No protože během toho dospívání v nás zápasí dvě zvláštní síly. Jedné se říká ego a jedné duše. A to ego, to je právě taková zvláštní síla, která miluje bezpečí, úspěch, kariéru, zabezpečení, pojištění. Ano, ego je pramenem veškerého pojištění. Duše oproti tomu miluje vývoj, změnu, experiment, něco nového, nový zážitek. A teď tyto dvě síly spolu jaksi diskutují a během toho dospívání to ego získává trochu navrh, protože ono se postupně dáme náhle rozvine a díky tomu ochočování, které probíhá celou dobu, ze strany rodičů, ze strany učitelů, ze strany těch vychovatelů, to dítě je víc a víc ochočené, ego získává svou jistotu, svoje argumenty, mája si mne ruce, že ego je dobrý nástroj máji a najednou to ego tu duši prostě úplně klidně přehádá, překřičí. Pač to ego je hlasité poměrně a ta duše je tichá, to je velice tichá síla. Ona sice mluví neustále, hovoří neustále, ale velice potichu, nevnucuje se. Jsou okamžiky, kdy ji můžeme zaslechnout. Někdy třeba u moře, když zapadá slunce. Nebo když vidíme letět motýla. Nebo když pozorujeme květiny. Nebo když se díváme na kroužící dravce. Když vidíme štíty hor. Když posloucháme vodu, jak zurčí. Nebo když se díváme na hvězdy v noci. To jsou okamžiky, kdy můžeme zaslechnout hlas naší duše, jak potichu volá ven z ohrádky. Rychle pryč z ohrádky. No tak většinou potom to ego to zase nějak vyřeší a je to. My v té chvíli musíme volit. Si poslechneme duši a uděláme třeba něco úplně zmateného, podivného, pro okolí úplně nečekaného. A nebo jestli pojedeme dál v tom nastaveném směru. Neboť ego je dítě minulosti, pokračuje stále v tom zabezpečování, v té kariéře, v tom budování té jistoty, té pseudojistoty. Jako děti bychom samozřejmě z ohrádky vylezli, to je jasné. Jakmile nám to trochu jde, prcháme z ohrádky. Prcháme i z té postýlky, s tou vytahovací bočnicí, s tou bezpečnostní bočnicí. Vzpomínáte na tu postýlku? Jak nás tam vždycky hodili, vytáhli bočnici a dobrou. Tady byla dokonce divačka, ta nám jednou říkala, že jí tam vždycky rodiče dali, vytáhli tu bočnici a řekli, otoč se hezky ke zdi a spi. A ona, protože byla hodná, tak se otočila každý večer ke zdi a tak postupně usínala. Tuhle tu větu, prosím vás, si někdy tak pro sebe opakujte. Otoč se hezky ke zdi a spi. Totiž to je věta, která nás uspává často na celý život. V každé situaci, která ti není příjemná, otoč se hezky ke zdi a spi. Když ti něco nejde pod fousy, otoč se ke zdi a spi. Když ti něco zneklidňuje, otoč se ke zdi a spi dál. To je situace, ve které často setrváváme dlouho. Ale i tato holčička jednoho dne stejně z té postýlky vyleze.
A pak se stane to, co si všichni pamatujeme. Když jsme také dali dítě do té postýlky, vytáhli jsme močnici, uchystali jsme si s partnerem, s partnerkou večer pro sebe, už jsme si nalili to víno a najednou poprvé to dítě přijde samo. Co? Co je? Ona už leze ven, čověče. Co? Tak ty si vylezla, ukáž. Hele, ona leze normálně, leze. Co budeme dělat? Tak já ji tady budu přivazovat na noc, nebo co? Nebo já ji tady vybuduju nějakou stropnici tady. Že rodiče mají zakódováno, že nejhorší situace nastává, když se dítě pohybuje samo. Když se samo pohybuje někde, bez dozoru. Rodiče mají zakódováno, že v tu chvíli se dítě chce zabít. Nebo chce zabít někoho jiného, nebo něco. Nebo chce něco rozbít, nebo zničit. Proto to dítě pořád musí někdo hlídat. I na tom písku, kde už nejde rozbít opravdu nic, než nějakou bábovku, i tam je dozorce. A teďka každý dozorce má vlastní styl. Dítě podléhá pestré výchově. Někdy je tam tatínek. Tatínek má svůj svérázný styl. Jak si to hrajete blbě tady? To se ti propadne, tohleto. No ne, ten tunel máš mělko. A to je suchý písek, pojď, to nic nevydrží, dívej. No, tak vidíš to. Ti to říkám. A ty tady pozor, chlapečku, zatrub, když vyklápíš vyklápěčku, ano? A teprve potom vyklápíš. Pozor, hoši tady, přednost zprava, na křižovatce. Ano, a blikat do zatáčky. Prostě tatínek vede děti k té kreativitě. Maminka je jiná, maminka má dítěte za celý den plné zuby, ta ho tam tak pohodí na ten písek a už si povídá s kamarádkou, protože je pořád co řešit. A dítě sleduje jen tak koutkem oka, protože ono si tam hraje, jenomže my už to víme, dítě, které si hraje, má plně rozvinuté své vnímací kanály, takže výborně skenuje tu maminku. Jakmile dítě zjistí, že maminka polevila ve své pozornosti, dítě se toho snaží využít, jenomže na to tam číhá spřátelená maminka, která vykřikne tu libozvučnou větu: pozor, utíká vám! No a ta naše maminka řekne něco jako: co je, kam jdeš, pojď zpátky, pojď. Kam tam chodíš, prosím tě? Tam tě kousne pes. Nebo tam je pán, který má injekci a píchne ti. Pojď jsi. Tady si sedni a hezky si hraj. A to je také milovaný pokyn. Hezky si hraj. No, aby si dítě náhodou nehrálo nějak ošklivě. Hezky si... Co se tady tak válíte, děti? Víš, že máš novou sukni? Víš, kolik stála? Takhle si vážíš věcí? Nové boty? Podívej se, jak vypadáš jako prase. No. Probíhá prostě ta výchova. Jenomže jednoho dne ta maminka se zabere do nějakého vyprávění, které je velice zajímavé. Ostatní maminky poslouchají a tomu dítěti se podaří dostat se o kousek dál. Jenomže to je ten důležitý kousek. Ono se dostane za hranici toho maminčina takového samozřejmého působení. Ta maminka najednou zjistí, že to dítě je někde dál. Ona nemůže říct jen tak, pojď zpátky, pojď. To ona cítí, že už to nejde, že to dítě je daleko. To dítě to ovšem cítí taky. Teďka čeká, co bude. A najednou ta maminka zjistí, že i ostatní maminky celkem zvědavě čekají, co bude. A začíná to být prestižní situace. Ta naše maminka to musí nějak vyřešit, ale ona je moderní, ona to vyřeší hrou. Že tě chytím? No a to dítě logicky se rozeběhne pryč. Teď ta maminka pochopí, že to nebyl nejlepší nápad. Že musí běžet za ním. A nemá třeba ty běžecké boty. Má nějaké pantoflíčky, takže tam tak jako divně klopítá. Neběží úplně rychle, to se dítěti líbí a dítě peráší, utíká pryč, maminka ho nemůže dohonit, to dítě je nadšené. Poprvé v životě měří síly s maminkou, maminka mu nestačí. To je skvělé, teď ta maminka klopítá, startuje takový ten samonáser samozřejmě. A najednou vidí, že to dítě se blíží k nějaké silnici, kde by mohlo jet auto. V tu chvíli maminka odhodí veškerou eleganci a třemi skoky se zmocní toho dítěte, zachrání ho na poslední chvíli. Byl by to happy end, byl by to nádherný happy end, kdyby ta maminka nebyla taková trochu už podebraná a kdyby nepokračovala dál v té své energii. Takže ona to dítě uchopí a říká: co jsi to chtěl udělat? Ty jsi se chtěl zabít, prosím tě. Ty jsi mě chtěl zabít, ty se mi nesmíš zabít. Slib mi, že už to víckrát neuděláš. Slib mi, že už to víckrát nikdy neuděláš. A teďka to dítě to slíbí. Pač chce být hodné. Ale ono vůbec neví, co vlastně slibuje.
poněvadž to dítě si zrovna výborně hrálo. Dokonce na výzvu té maminky. To byla nádherná hra společná. Ono utíkalo, ona ho honila. Ono se rozhodně nechtělo zabít, takový úmysl nemělo. To velice málo, které dítě má. A teď najednou vidí uprostřed nádherné hry úplně vyděšenou tvář té maminky, která pustí tu emoci. Slib mi, že už to víckrát neuděláš. A ono to slíbí. A my tento slib, právě tento slib, získáváme často od dětí právě ve chvíli, kdy si výborně hrají. Jenom ze svého pohledu samozřejmě. Pouze ze svého pohledu. Z našeho pohledu my vidíme, že chtějí něco rozbít, nebo sebe zabít, nebo někoho ohrozit. A díky tomu, že získáváme pravidelně tento slib, naučíme vlastně my to dítě mizet. A jednoho dne dítě zmizí. Poznáme to podle věty, kterou říkáme, a ta zní zhruba takto. Hele, to je tak zlatý dítě, já o něm celý den nevím. Tak to už zmizelo. To už to umí. A dělá to tak, že prostě schovává před rodiči to zlobivé dítě. Tu svoji zlobivou část. Tu nepřijímanou, tu, kterou rodiče nemají rádi. Ono to dítě se jí naučí schovat. A nabízí rodičům jenom tu hodnou, tu bezproblémovou. A rodiče jsou rádi. Je to perfektní. Je to skvělé řešení. Dítě má klid a rodiče taky. A bylo by to úplně nádherné, kdyby šlo zastavit čas. No a to víme, že nejde. Čas běží dál a ta skrytá část toho dítěte, ona roste úplně stejně jako ta neskrytá. A v jednu chvíli přijde okamžik, kterému říkáme puberta. To je záhadná chvíle, kdy z určitých divných důvodů tyto dvě části se prohodí. A na nás najednou ze tmy se vyřítí cizinec. My najednou zjistíme, že v bytě bydlíme s někým, kdo je větší než my. Je veliký, zabírá strašně moc místa, je hrozně hlučný, chodí divně oblíkaný. Divně se češe, někdy i divně páchne. Má úplně zvláštní kamarády, poslouchá nesmyslnou hudbu, dívá se na nesmyslné pořady, hovoří nějakou nesrozumitelnou řečí, ale hlavně, my nevíme, kdo to je. Proto říkáme tu větu, kdo si myslíš, že seš? Protože my to opravdu nevíme. A ani nechápeme, kde se tam vzal ten tvor. Od koho si tohle pochytil? Kdo tě tohle naučil? Nám uniklo, že jsme ho to naučili my. My. Těmi zvláštními pokyny, které těm dětem říkáme. Hele, schválně si někdy zkuste pracovně takové ty věty, které tak samozřejmě říkáme svým dětem, řekněte to cvičně kolegovi v práci. Jo? Zkuste říct při nějaké hádce kolegovi, okamžitě se uklidni a utři si nos. Nebo ti dám studenou sprchu. Nebo řekněte rozzuřenému šéfovi na poradě, odejdi do své kanceláře, vrať se, až budeš normální. Zkuste to. Řekněte policistovi, který vás zastaví v noci na rutinní prohlídku, zmiz. Nechci tě vidět. Abychom si totiž uvědomili, co to vlastně těm dětem říkáme. Co je to za věty? Že dítě miluje svoje rodiče, své bohy. Bere všechno doslova. Dlouhou dobu rodičům věří úplně plně všechno. Nemá smysl pro ten dospělácký humor. A proto první dohoda Dona Miguela Ruize říká, nehřešme slovem. Neobracejme slovo proti nikomu. Mějme pořád na paměti tu ohromnou kouzelnou moc slov. Hovořme jako osobnost. Vnímejme, co vlastně říkáme. Nemluvme jako automaty na mluvení. Vynechme pomlouvání ze své komunikace. Pomlouvání, víte, je takový hlavní komunikační princip v naší civilizaci. To si všimněte, když skupina lidí v místnosti, někdo si odskočí na záchod, o kom se začne mluvit. To je zvláštní, jak je to dobré, jak se o někom hezky mluví, když tam není. A Don Miguel Ruiz jakoby říkal, pokud o někom už potřebujeme mluvit, mluvme o něm tak, aby to obstálo i v jeho přítomnosti. Mluvme o něm tak, jako by tam byl. Nepoužívejme slova k pomlouvání, k tomu, na čem je založena
většina těch nejčtenějších časopisů, které samozřejmě nikdo nekupuje. Ale lec, kdo je má nějakým zázrakem doma. A Ruiz říká, mějme stále na paměti tu ohromnou moc těch slov. Možná bych ještě mohl dodat k té první dohodě, že cílem večera není v někom vyvolat nějakou depresi. Někdy nám přijdou diváci, kteří jaksi mají tendenci k tomu sebeobvinění. Jo, prožívají to nějak divně, říkají potom, my jsme to všechno s těma dětma zkazili. Ty teda ale měli strašný dětství. Smyslem toho večera není si něco vyčítat, ani se obvinit. Vůbec ne. Máš za to nikdo nemůže, prosím vás, to je zděděný systém výchovy. Tomu se říká zděděný systém výchovy. Takhle byli vychováváni naši rodiče, jejich rodiče, prarodiče, praprarodiče. To je tisíce let. Jmenuje se to výchova strachem. Výchova strašením. Počkej, až budeš velká. Počkej, až půjdeš do školy. Počkej, až budeš muset vydělávat peníze. Počkej, až budeš mít vlastní děti. To uvidíš. Takto v dětech vyvoláváme touhu po životě. Ale to jsme zdědili. Rozumíte? Tady nejde o to si to vyčítat. Tady jde jenom o tu neuvěřitelnou možnost přestat to dělat. Přestat to dělat. Je poutník mezi světy, tajemný tulák věčností, co velmi stuha stěžka proplétá se léty a ještě pod zimy, zimami, jarostí. Na každém kroku číhá bota, za každým rohem nejmín jeden děs. Někdo se z toho možná jenom tak nevymotá, přesto je člověk jedním z nás. Tak proč to žiješ? Tak osobně. Vždyť je to stejně všechno, jenom o tobě. Je to o tobě. Odkud to máš, že nejsi mnou? Proč nejsi mnou? Jaký je vlastně rozdíl mezi vránou? Tak se někdy zdá, že dál už to prostě nevede. Všude jsou jenom samá slepá vyústění. Zas jednou celý svět má namířeno do šedé. Jenže to pro poutníka pranic není. Ač cesty skončí, a skončí možná vykřoví. Člověk je poutník, posel, tulák mezi světy. A když mu osud, když mu aspoň napoví, on zmoudří sám, odkletý. Bude odkletý,
tak proč to teda žiješ? Tak děsně osobně, tak osobně. Vždyť je to stejně všechno jenom o tobě, je to jen o tobě. Odkud to máš, že nejsi mnou? Proč nejsi mnou? Jaký je vlastně rozdíl mezi Brahmou? Tam je takový zvláštní verš. Odkud to máš, že nejsi mnou? A teď to zní jako nesmysl, ne? Co to je za divnou větu? Odkud to máš, že nejsi mnou? Jenomže ti staří Toltéci, oni když se potkali dva Toltéci, tak měli zvláštní pozdrav. Oni se zdravili větou, ty jsi mé druhé já. Ty jsi mé druhé já. Ty jsi mé druhé já. Oni si to říkali navzájem při setkání, aby na to nezapomínali. Aby pořád věděli, že se člověk setkává se sebou samým. Že pokud zraňuje toho druhého, tak zraňuje sám sebe. Oni na to měli takový šikovný pozdrav. No jo, ale to není úplně, že jo, to není náš systém, ne? Nějaké ty jsi mé druhé já. To je takové divné, protože to bychom mohli třeba jít po ulici, když se k nám přimotá nějaký takový ožrala nebo nějaký uválenec a řekne ty jsi mé druhé já. No to se nám asi nelíbí, to bychom řekli, promiňte, jste si mě s někým asi spletl, ne? Laskavě odejděte, než někoho zavolám, ano? Že my nemáme systém od dětství ty jsi mé druhé já. My máme oko za oko, zub za zub. Na hrubý pytel, hrubá záplata. Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Jak ty mě, tak já tobě. Něco za něco. To je náš systém uvažování. Budování té osobní důležitosti. Pač to ego, o kterém jsme mluvili, je právě ta zvláštní část, která se rozvíjí tím ochočováním. To ego je to, které zvláštním způsobem se odřezává od toho celku. Ego nevěří tomu, že ty jsi mé druhé já. Kde pak? Ego věří tomu, ty jsi můj nepřítel, ty jsi cizí člověk. Ty jsi konkurent. Ty jsi někdo, kdo mi něco může sebrat. A my jsme vychováváni od dětství k pěstování toho ega. Musíš se hodně učit. Musíš se hodně učit. Musíš se hodně učit, aby z tebe něco bylo. Tahle ta věta nám úplně klidně tvrdí, že zatím nejsme nic. Prostě nejsme nic, ale když se budeme hodně učit, tak máme šanci, že z nás něco bude. A v některých případech dokonce někdo. A to už je opravdu něco. Musíš to někam dotáhnout. Pokud možno co nejvejš. Ivan Vyskočil, spisovatel český, se v jedné své knize ptá, jak pak to asi vypadá, nějaké takové to, co musíme někam dotáhnout. Co to teda je? A on dospívá k teorii, že to bude zřejmě teda nějaké závaží, nějaké břemeno, které my se snažíme dotáhnout co nejvejš, tak použijeme kladku, abychom rozložili síly a během této hydrauliky si jaksi nevšimneme, že zatímco ego to dotahuje co nejvejš, tak duše klesá nejníž. Tam je zvláštní mechanismus, který není v přímé úměrnosti. No ale my jsme tak zvyklí. My to slyšíme přece pořád. My pěstujeme tu osobní důležitost, abychom jednou byli někdo. A víckrát ne. Co to vůbec je to, musíš se hodně učit? Co to je to hodně se učit v tom našem systému, jak se říká hezky vzdělávací systém? To také děti mají rády, že jsou ve vzdělávacím systému. Hned je to uklidní. Co to znamená hodně se učit? To znamená umět dobře zopakovat probranou látku. Teď by nám už z toho slova mohlo být nápadné, že ta látka je nějak probraná. Ono už to není celé. On to tam někdo probral. A probral to učitel. Z hlediska fungování ega je to v pořádku, protože učitel je chytřejší než žák. Z hlediska duše je to nesmysl, že dítě je samozřejmě chytřejší než učitel. To je logické. Že přichází jako čerstvé, jak to říkají ty děti, naše poznání je lepší, protože je svěžejší. Je ještě čerstvé.
Samozřejmě, ale my pěstujeme to ego, takže učitel má to právo samozřejmě učit toho žáka, tak mu přednese, probere tu látku, no a když to žák zopakuje bez chyby, no tak dostane jedničku, ne? Když udělá nějakou chybu, dostane dvojku, udělá více chyb, je to trojka, když je tam hodně chyb, tak je to čtyřka, no když to nejde dál, tak je to pětka prostě. A musí se to opakovat znovu, aby se to vštípilo. A co nás teda naučí tento systém? Co si osvojíme? No, naučí nás, že učit se znamená opakovat, co nám jako někdo řekl. Někdo, kdo je z nějakých záhadných důvodů, nějaká autorita. Často duše dítěte tomu vůbec nerozumí. Vůbec nechápe, proč tento člověk je ta autorita. Ale prostě to tak je. V systému ochočování. A za druhé nás také to, tento systém naučí, že není dobré dělat chyby, protože za chybu je stupeň dolů. Takže suma sumárum, tento systém nám odebere veškerou kreativitu. Ač kreativita je možná tam, kde se neopakuje jenom, co nám někdo řekl, kde vzniká něco nového, a to může vznikat jenom tam, kde se mohou dělat chyby. Tam, kde se nemohou dělat chyby, nic nového jaksi nemůže vzniknout. No jo, sice nám to odebere kreativitu, ale ona v tom systému celkem není potřeba. Tady totiž jde o to někam dotáhnout. A to funguje. Já vám dokonce tady dneska večer můžu říct, kam až to všichni můžeme dotáhnout. Dámy a pánové, my to v tomto systému můžeme dotáhnout tak daleko, že získáme papír. A to je fantastický výsledek, kdy po tom mnohaletém snažení získáme papír, vlastní papír, kde je naše jméno, tedy jenom náš. My ho rituálně převezmeme, ten papír, můžeme se s ním vyfotit, aby jako bylo jasné, že už ten papír máme, že už jsme někdo, přestali jsme být nic, ten papír pečlivě srolujeme a dáme ho do nějakého pouzdra, že nedej bože, kdyby papír zmizel. To bychom zase byli člověk bez papíru. Zase nic. Takže papír jako oko v hlavě. A teď my jsme tak posedli těmi papíry, že všemu říkáme papíry. Papíry na hlavu, papíry na auto. Občanka, pas, to všechno jsou papíry. Peníze jsou papíry. Dokonce to tak vypadá, jsou to opravdu papíry. A ještě to říkáme, 20-30 papírů, člověče, dobrý. Dokonce někdy řekneme větu, prostě teďka mě neruš, dělám papíry. My ty papíry i děláme. A my jsme tak v zajetí těch různých papírů a šanonů, které musíme skladovat třeba 5-10 let, kdyby náhodou bylo potřeba něco jako doložit, že už nám to není ani nápadné a vyvíjíme další a další papíry. Jeden z nich je výborný papírek, to se jmenuje vizitka. A to je skvělý papírek, protože je malý, je skladný, vejde se do peněženky, vejde se jich tam hodně. A hlavně my na něj můžeme napsat, kam jsme to dotáhli. My se na ten papírek těšíme. Celé to dospívání se těšíme, až tam už budeme moci něco konečně napsat. A nejenom to, že to tam napíšeme, my tento papírek můžeme bez varování komukoliv strčit do ksichtu, aniž by to bylo považováno za nějakou neomalenost. To je zcela běžné, někam vstoupíte do společnosti a dřív, než se někomu podíváte do očí, ještě dřív, než si podáte ruku, on už vytasí. Docent, doktor, ředitel, a už to máme. A ale proč to říkám? Protože v systému budování osobní důležitosti musíme dávat stále dobrý pozor na své vizitky. My musíme velice ostražitě zkoumat svoje vizitky, protože vizitkou v tomto našem systému není jenom ten papírek. To může být náš oděv. Značka oděvu. Značka bot. To může být typ brýlí. To může být druh účesu. To může být typ make-upu. To může být značka mobilu. To může být značka automobilu. To všechno může být naší vizitkou. A my musíme pečlivě stále dnes a denně obměňovat a sledovat, zda naše vizitky jsou v pořádku. Zda jsme ještě in. Že ono se to velice rychle proměňuje. Aby taky, aby lidé měli co kupovat. Ty vizitky se velice rychle proměňují. Samozřejmě ten systém má svoje záchytné zóny. Svoje ochranná pásma. Máme třeba módní policii nebo módní hlídku. No to je dobré.
Mašta nás upozorní, abychom se neoblékli nějak hloupě. Abychom nebyli mimo tu módu. Já se těším, kdy módní policie zakročí přímo na ulici. Vyjdete s košem, půjdete vynést koš. Tam bude člen módní domobrany. Stůjte, jak to vypadáte, člověče? Okamžitě odevzdejte tyto kalhoty, jsou neúnosné. Dostáváte pokutu 20 dřepů v soláriu. A vaše manželka se za trest na noc natře denním krémem. Tam jsou přísné postihy. Takže ten systém má svoje záchytné body a udržuje nás neustále jaksi v tom, abychom byli čerství. Abychom si včas koupili nový typ mobilu. I když starý ještě funguje, no ale už je to pasé. Už to nemá něco, co má ten nový typ, který dokonce dovede chytit třeba i virus. Představte si, že někdo má ještě mobil, který nechytí virus. A jestli to znáte, jak to mají děti ve škole, starý větší typ mobilu, pádlo, ty vole, takový pádlo. Je to ohromné zkreslení světa. Ale funguje to. Ten systém vlastně funguje. Pokud nám jde o to někam to dotáhnout, pokud pěstujeme své ego, ono to vlastně funguje. Jenomže, jsou tam takové jako achillovy paty toho systému. Že nám se třeba stane, že se oblékneme podle módní policie, koupíme si boty třeba za 18 tisíc, máme poslední typ mobilu, poslední typ brýlí, nacvičíme s nějakým psychologem dokonce pohyby očí a rtů, aby jako nebylo poznat, že jsme mimo. A takto vybavení vstoupíme do společnosti, ale první, co tam nějak zaslechneme, je, to je ale debil. To je těžká chvíle. Kvůli tomu jsme to přece nedělali. To je strašné, to je někdy probdělá celá noc, někdy probdělí celý týden, ale hlavně, v systému oko za oko, zub za zub, my musíme zjistit, kdo to řekl a proč. A my se také musíme nějakým způsobem mu řádně odvděčit, protože my jsme zvykli, že když na nás někdo flusne, tak na ně flusneme zpátky. Flus. Nenechat si nic líbit. No jo, a co když na nás najednou flusne někdo nadřízený? Flus. To jako víme, že nemůžeme hned. Můžeme zvolit určitou okliku samozřejmě. A nebo rychlejší je flusnout na někoho podřízeného. No co? Ten flusne taky na podřízeného. Ten už nemá podřízeného, tak ten flusne na manželku doma. Ta flusne na nejstarší dítě. To flusne na mladšího sourozence. Teď už tam nikdo není, takže v některých rodinách to odnese pes a v jiných děda. Toltéci tomu systému říkají systém šíření emocionálního jedu. Že jsme prostě zvyklí vracet ty útoky. A tím pádem rozšiřujeme ten emocionální jed a jsme hodně poflusaní a taky vyflusaní. A velice se nás často dotkne jenom nějaká poznámka takhle z prostoru. Ta poznámka se nás dotýká. My často řekneme větu, promiň, ale to, co jsi řekl, se mě tak dotklo. A teďka, tak si to poslechněme, co to je za větu. Něco se mě dotklo. Ono se mě to dotklo a já vyvádím. Často se cítím uražený. A to je nepříjemné být uražený, protože nejste pak celý. Proto říkáme tu větu, musím se dát dohromady. Není dobré být pozurážený. A najednou dotek nás rozbouří, v nás rozbouří nějaké emoce, pocity. Jsme rozčíleni nebo ponížení, pláčeme nebo se vztekáme. A jak je to možné, že pouhý dotek, jenom nějaká větička se nám tak zarije pod kůži? No protože to naše emocionální tělo, to emocionální tělo je plné těch zranění, nezhojených zranění. Tam jsou nevyhojené rány. Zejména z toho dětství, víte, jak jsme skrývali to zlobivé dítě. Tam vznikají ta nedorozumění, která potom často vlečeme celý život.
A jsou to případy jako z učebnice. To přijde domů kluk a najednou uvidí, že tátova kytara není v pouzdře, ale že je jen tak venku. A nikde nikdo. A kluk je konečně sám s tátovou kytarou. A může si na ní konečně sám taky zahrát. No jak tak kluk asi bude hrát na kytaru? No tak bude tak ťukat na ty struny, nebo bubnovat na to tělo té kytary, nebo povolí ty kolíčky, anebo do toho otvoru přes ty struny něco nasype. Třeba rýži nebo hrách. To, co dělá hezký zvuk. No málo který tatínek přijde domů a zaraduje se. Jejda, ty jsi použil kytaru úplně nezvykle, člověče. To by mě nenapadlo, já bych na to normálně jenom hrál. To řekne málo který tatínek. Většinou tatínek řekne, co to děláš, ty prase? Zbláznil ses, ty jsi opravdu hovado, podívej se, co jsi. Ty si ničeho nevážíš. Všechno jenom rozstřískáš. Víš, kolik stará ta kytara? 20 papírů. A je to moje kytara, co je? Nebreč, okamžitě se uklidni. Odejdi do svého pokoje. Vrať se, až budeš normální. Vychovává tatínek. A když náhodou ten tatínek je také to, čemu se říká latentní sadista, tak on dokonce tomu chlapci na tu kytaru sám zahraje. Dej to sem, prosím tě, nebreč. Dívej se, jak se hraje na kytaru, ty ňoumo. Takhle se hraje na kytaru. A teď ten táta tomu klukovi nádherně zahraje. No jo, ale co ten kluk? No co ten kluk? Ten kluk vidí, že takhle hrát neumí, no. Jako ten táta. A že teda nechce na tu kytaru hrát vůbec. A hotovo. A už na ní nechce hrát nikdy. A nehraje na ní do svých 50 let, když se nějak přimotá na nějaké kineziologické vyšetření, kde někdo objeví v jeho tkání dávný blok a chlapec konečně v 50 se zapíše na školu hry na kytaru. A nebo holčička. Hele, holčička je doma a má dobrou náladu. Protože, jak jste si možná všimli, děti, pokud je nevyrušujeme, mají dobrou náladu. Mívají pořád dobrou náladu. Pořád úsměv, vypadají jako pod drogou. Pořád jsou veselé, pořád chtějí něco zkoušet. Nic jim není dost hnusné. Ve všem se chtějí vyválet. Všechno chtějí ochutnat. Takže holčička je doma, má dobrou náladu a přijde maminka. Jejda, maminka, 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 maminka. Teď ta maminka je unavená. Potkala za den spoustu debilů. Maminka, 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 maminka. Ta maminka to chce vydržet. Maminka, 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 maminka. Ale ono to nejde vydržet. A i ta hodná maminka řekne, prosím tě, můžeš na chviličku trošku sklapnout dneska? Víš, mě trošku třeští hlava a ty máš zrovna takový odporný vysoký hlásek. A je to. A je to hotovo. Holčička nespívá do svých 35, než potká i Dukelarovou, která jí otevře pátou čakru. Tak hluboko jsou ta zranění. A my je sebou neseme pořád v těch emocionálních tělech a taky je máme v obličejích a v očích. My to tam máme napsáno. A když potkáme nějakého šikulu, šikovného šikulu, tak on si to tam přečte. A on si nás přečte jako knížku. A výborně to s náma umí, šikula. A on pak s námi najednou může zacházet jako s loutkou. Víte, on nás může vodit. Šikula nás může dokonale manipulovat. Protože my jsme zvyklí prožívat všechno osobně. My hned reagujeme. My se urážíme, rozčilujeme. A šikula, když ví, jak na nás, tak nás správně urazí a pak vhodným způsobem pochválí. A najednou my zjistíme, že on nám nějak výborně rozumí. Teď on řekne, že za určitý obnos nám třeba umožní udělat si takový kurz, abychom zlepšili jaksi své nedostatky. A hlavně, jakmile získáme první jaksi papír, pak můžeme získat další, to pokračuje vždycky. Pak je ještě další, to také pokračuje. A hlavně ten, kdo má víc papíru, už může učit někoho bez toho papíru. A je to normální sekta. A vzniká to rychle a hned, protože my jsme dobře ovladatelní. My jsme vlastně v rukou neomalenců. Nám někdo řekne, ty jsi ale debil a my se zhroutíme. A nechápeme, že jemu je to, on je v pohodě, jemu je to jedno. Nám je blbě. My podlehneme té větě. My sebe sama ničíme, vyčítáme si to, zkoumáme to, proč to řekl, co ti myslel. Nemůžeme mu to zapomenout.
protože reagujeme osobně. A proto druhá dohoda Dona Miguela Ruize nabízí řešení: naučme se nebrat věci osobně. Nebrat věci osobně. Na to ego samozřejmě hned reaguje a říká: no počkejte, to není možné přece. Člověk musí prožívat osobně, protože máme city, máme emoce, pociťujeme věci. Ale ta věta neříká: nepociťujme emoce. Ta věta jenom říká: neberme to osobně. Prostě pochopme, že když nám někdo řekne: ty jsi ale debil, že nás se to netýká. To je těžké pro nás pochopit. Že se to týká jeho. To je jeho věta, on to říká, on nám něco říká o svém světě, o svém způsobu uvažování. Pro nás je těžké to pochopit, že jsme navyklí, naučení to prožívat směrem k sobě, dovnitř, osobně. Ale když se odnaučíme té osobní reakci, tak to znamená, že přestaneme reagovat jako automat. Přestaneme reagovat hned, jak si přeje dokonce ten, kdo nám to říká. Najednou zvolíme svobodně svoji reakci. No a on nám třeba řekne: ty jsi ale debil, a co? No tak se můžeme zasmát. Nebo taky nemusíme reagovat vůbec. Že my nemáme nějakou povinnost reagovat. My si ho můžeme jenom prohlédnout. A nám se někdy může stát, že když si toho člověka prohlédneme opravdu dobře, že najednou uvidíme ta jeho dávná zranění. A my pochopíme jeho zranění a pochopíme tu jeho touhu nás taky poranit. Najednou porozumíme té jeho malicherné aktivitě. A když jsme pokročili, tak mu to dokonce můžeme v takové chvíli rovnou i odpustit. Hned. A máme to z krku. No jo, ale to taky takhle nejsme vychovaní, ne? Odpouštět takhle. Nějakýmu debilovi, co? To se ego okamžitě brání. Odpouštět hovadu nějakýmu, nikdy. To je slabost, vole. Odpustím. A co bych mu odpouštěl? On to nezaslouží vůbec. Pitomec, vole. Grázli. A nám uniká, že my se ničíme. Nám uniká, že my se rozčilujeme, že nás to trápí. Nás to zanáší. Protože nedokážeme odpustit. Přitom každý z nás několikrát denně si odpouští na záchodě. Ano, to všichni známe, tam si jdeme odpustit, samozřejmě. Či jinak by nám praskl měchýř. To nepovažujeme za nic zvláštního, ale mentální měchýř přeplňujeme klidně dál. Ten emocionální měchýř přeplňujeme těmi dávnými zážitky. Tehdy neměl tvůj táta říct mýmu tátovi. My to sebou vlečeme 10-20 let. My máme ohromný emocionální měchýř, plný zranění, přeplněný, a ten se snažíme dotáhnout co nejvejš ještě. To je ohromně vyčerpávající. My nejsme průchozí, nemůžeme se radovat, že nedokážeme odpouštět. Tyto slovo je jasné, ne? Někde je přetlak, trochu se odpustí, tak se uleví. A odpustit taky znamená jako pustit z rukou. V některém z překladů toho Otčenáše z té aramejštiny je pusť vlákna, kterými jsme spojeni s ostatními. Ať odpustíme, ať pustíme z rukou ta vlákna, kterými držíme ty dávné nějaké chyby. No ale my tak nejsme moc vychovaní. Nám to přijde jako třeba slabožské, že jo? Odpouštět hajzlovi, to se přece nedělá. Naše ego má spoustu argumentů k tomu, abychom neodpouštěli, abychom se zničili, abychom se utrápili, abychom zahořkli. A hlavně my taky cítíme, že nemáme ani sílu. Víte, že nemáme tu sílu. Že my v tom systému budování osobní důležitosti zároveň paralelně pořád odevzdáváme tu svou osobní moc, svou osobní sílu. My ji odevzdáváme pořád. Že my v tom systému věříme, že vždycky je někdo chytřejší než my. Učitel je chytřejší, úředník je mocnější, celník je mocnější, policista je lékař je mocnější než my. Tak my říkáme lékař. Máte dojem, že se vám něco děje a automaticky jdete k lékaři. Lékař logicky vás poleká. Pošle vás do lékárny. V lékárně číhá lékárník. A ten vám vydá léky. A
My to považujeme za samozřejmé, za logické, automatické, pač ten systém to tak potřebuje. A tím, jak odevzdáváme tu osobní moc, tak pak máme nemoc. Že nemáme tu moc. A my máme nemoc a považujeme ji za přirozený stav. A proč bychom se báli nějaké nemoci, když je tady fůra léků? Konec konců na ně je nejvíc reklam. Na ty léky, a to jistě není náhoda. A my můžeme se těmi léky pěkně naplnit a ten strach nikdy nezmizí. A tím, jak odevzdáváme tu osobní moc těm různým institucím a úřadům, dokonce hlas svůj odevzdáváme, že ano? Dejte mi svůj hlas. A my dáme hlas v domnění, že to je nějaká formalita. A zapomínáme, že dáváme hlas. A že dotyčný pak řekne, tak a teďka mám váš hlas, takže mlčte. Protože je to magická praktika. A nám uniká ten magický podton celé té věci. Bereme to jako nějakou úřednickou formalitu, ale ono to působí na úrovni těch duší. No a my odevzdáváme tu svou moc, pak jsme slabí a nemůžeme ani odpouštět a ani sebe sama nějak vlastně řídit a hroutíme se a hledáme někoho, kdo by nám pomohl. Protože nám uniklo, že pomoci si můžeme jenom vždycky my sami. My totiž, každý z nás má svoji nejvyšší kompetenci k tomu sobě pomoci. Nikdo jiný tu kompetenci nemá. Každý člověk je zcela originál, unikát. Každý člověk má své vlastní otisky prstů. Každý člověk je zakódován do vesmíru jako unikát. Je rozlišitelný od těch ostatních. Tady těmi čárkami. A Toltéci říkají, jestliže každý člověk má vlastní otisky prstů, tak je logické, že každý člověk má také svůj speciální dar. Svůj kousek brahmy. A že každý člověk je neopakovatelný, jedinečný. Nenahraditelný. Toltéci to vysvětlují na paralele s vesmírem, protože oni věří, že vesmír je živý tvor, živá bytost. Oni věří tomu, že celý vesmír je živý tvor. A že ty galaxie a planety a mlhoviny jsou vlastně jako orgány nebo buňky v těle toho velkého tvora. Tak jako my máme ve svém těle různé orgány, různé buňky. A buněk v našem těle je 80 miliard. To je hodně. Z hlediska té buňky, té malinkaté buňky, malilinkaté buňky, naše tělo je vesmír, ohromný vesmír. Kdybychom se dokázali podívat očima buňky na naše tělo, tak vidíme nekonečný ohromný vesmír. Teď si představte, ty buňky, co tam dělají v tom těle? 80 miliard buněk skvěle spolupracuje. To už jsou poměrně inteligentní jedinci, ty buňky. Oni výborně spolupracují. My třeba držíme pořád pohromadě určitý tvar. Díky tomu se můžeme rozpoznat i zítra. No ono to zní legračně, ale kdyby naše buňky začaly řešit problém osobní důležitosti, kdyby to taky chtěli dotáhnout co nejvejš všechny, kdyby buňka z močového měchýře náhle shledala, že je vlastně nějaká smraďoška a že chce aspoň do jater, žádala by centrální ústředí, aby jaksi byla přemístěna do jater, nebo aby ta jaterní bude chtít do žaludku, ta bude chtít do slinivky, do srdce, všechny budou chtít co nejvíc do hlavy, my se ráno probudíme a budeme mít všechny orgány v hlavě. A nebude to hezký pohled. A nebude to ani fungovat. Ty buňky to vědí. Ty buňky to vědí, pokud se nezblázní. Speciální egocentrické buňky, kterým se říká rakovinné buňky. Buňky, které mají tak silné ego, že chtějí vybudovat vlastní území. Vlastní svět. Tyto buňky si myslí, že jejich důležitost je opravdu větší a vytváří samostatné území uprostřed těla. A uniká jim jediná věc, že čím je jejich území větší, tím je větší naděje, že zničí i ten celek. To je jediné, co jim uniká. A to je to nejpodstatnější. Jinak ty buňky celkem se orientují. A Toltéci tvrdí, že my lidé také máme svůj speciální dar. A jsme unikátní bytosti právě proto, abychom přesně na svém místě vytvářeli souhru v té mozaice. Taky proto hledáme to místo. My to všichni říkáme, už máš místo? Už jsi si našel místo? My tu větu říkáme, my ji jenom nerozumíme. My si myslíme, že to znamená, jestli už máš to zaměstnání, jo? Ten job. Ale ono to opravdu znamená, jestli máme to místo. Že když jsme na svém místě, tak můžeme použít ten náš dar. A poněvadž ten dar nikdo jiný nemá,
tak my na tom správném svém místě používáme ten dar a nemůže s námi nikdo soutěžit, nemůže nás nikdo nahrazovat nebo ohrozovat. My se potom najednou nebojíme, protože my to najednou chápeme. To otci říkají, ten, kdo soutěží, kdo se poměřuje, prostě jenom ještě nepochopil svůj dar. Kdyby ho pochopil, tak ví, že nemůže soutěžit. Jenomže my jsme zase vychováni přece obráceně. My pořád soutěžíme. I v té škole. Děti, kdo bude první? Kdo bude první? Kdo bude první? Volá učitelka na děti, které dávno vědí, kdo bude první. Hlavně vědí, kdo nebude první. To se v té třídě rychle ví. A pro tyhle ty to není motivace. Je to ponižující situace. Pro ty pomalejší. Kteří jsou třeba stejně chytří, jenomže my jsme si spletli chytrost a rychlost. My to považujeme za nějaký ekvivalent. Proto dáváme časový limit na všechno. Aby to bylo rychle. Pak dítě ukáže, že je chytré. Tady máte 8 příkladů, máte na to 12 minut. A i to dítě, které by to jinak v klidu vypočítalo, najednou pod tím tlakem toho limitu 8 a 8 je 18. A je to. A když se zeptáte, proč jim dáváte časový limit, na co? Ať se naučí pracovat ve stresu. No jo, ale oni se to naučí. A pak to umí. A neumí se to odnaučit. Rozumíte? Opravdu si to osvojíme a pracujeme ve stresu. První půlku života se naučíme nesmysly a druhou se to odnaučujeme. No. A nebo se to nechceme odnaučit a trápíme se dál. Víte, ta soutěživost. Jedna z nejhorších věcí ve školství. Soutěživost a známkování. Známkujeme děti za to, že se učí. Špatně. Já jsem tady slyšel krásný názor. Tady probíhala nedávno debata mezi učiteli a řediteli škol. Já jsem byl účasten té debaty. A tady byl nějaký pan ředitel školy. A on říkal, že byl v Americe, kde zažil zvláštní situaci, kdy se zeptal učitel dětí, kolik je 2 a 2. A nějaký chlapeček tam malý řekl 5. A ten učitel řekl, to je zvláštní názor. Můžeš nám to vysvětlit? Rozumíte? Tady by to každý považoval za blbost. Co jako bude vysvětlovat? Blbě, špatně, 4. Špatně. Jak často slyší dítě tuhle větu? Špatně, to slovo, špatně. Jak se může chtít pak učit rádo? Proč tedy některé děti tlučou své učitele? Protože ti učitelé je nic neučí. Každé dítě se touží učit. To je v povaze toho tvora. Když pozorujete malé dítě, já mám teďka vnučku doma, tak já mohu pozorovat malé dítě. To dítě se touží učit, zajímá ho všechno. O všechno se zajímá. Všechno si chce osvojit. Chce proniknout do všech tajemství. A my mu postavíme do cesty tu školu s tím hodnocením, s tím kvantem probírané látky, která jen co opustíte školu, už je zastarala. To už vůbec neplatí ty informace, které jsme tam získali. A díky kterým máme ten papír, že my ten papír můžeme takhle vyhodit oknem. Že on nic neznamená z hlediska vývoje duše. Ale jsme takhle prostě zvyklí. No, stačí to k té druhé dohodě? Naučit se nebrat věci osobně? Stačí to? Tak jdeme na třetí. Pojďme na třetí. Stop rasism. Ale zpívej slušně, jo? Práci všem. Ale hajzlé. Práva všem. Co to je za názory tohle? Všechno všem. To by bylo pěkný, takováhle kravina. Tunelový únik. Anarchie. Nedůvěru vládě. Defetismus. Zavraždila krále. Panika. Nemoc šílených krav. Deprese. Chceme hezký pozitivní písně, vole, takže radši nespívej, jenom hraj. Planeta je živá bytost. Novohrádky zpátky, hajzle. Zastavme zbrojení. Provokace, to ti jde. Tak nejsme aspoň velryby. Dales. Nevíš, jak je velryba dobrá? Nemlátím tě rád, mám doma kluka starýho jako seš ty a taky ho nebiju rád, vole. Krev po uzdy koní. V zoo nové mládě. Jdeme do finále. Katastrofální stav.
život náš tak působí zvláštně, v zajetí té podivné vášně. Jak jeden druhého jen přechází, každý sám pak tonem v nesnázích. Jenže nadváha nás trápí. To jo? Nové druhy sírů. To by bylo dobrý. Smrt už nemá drápy. To by bylo skvělý. Všude plno virů. To je pravda. Co je se mnou, vole? Ty mě hypnotizuješ. Tak takhle ne. Lásku, mír a harmonii. Co? Lásku, mír a harmonii? Navraťme se do ráje. A co budeme pak dělat my? Všichni jsme jedna bytost. No, to bys byl rád, viď, ty. Co je? Co to tady dělá? Jenže děti vraždí lidi. No právě. Ruce vzhůru, už ani hnou. Ruce vzhůru. Všem Bůh to všechno vidí. Bůh to vidí. Naše kuřata nehubnou. Kuřata nehubnou. Proč pak se radši jeden druhýho neptá? Ze člověka ptáka pak stává se tak nepták. Předpoklady jsou pavučiny. Jsme plní trestů. A nebo špíny. Starý svět utápí se v bezohlednu. Tak s dualitou už jde to ke dnu. K poslednímu dnu. V předposledním dnu. Ča, ča, ča. Vidíme, jak velice snadno mohou kontinuálně vznikat různá nedorozumění. Jak jistě víme, nedorozumění vzniká zejména tam, kde se někdo pokouší něco vysvětlit. Tam je založeno na nedorozumění. Proč? Protože v naší mysli neustále vznikají domněnky. Domněnky. Někdo něco povídá, my si něco domníváme, slyšíme to trochu jinak, už to přehodíme, začneme to považovat za realitu, tu naši interpretaci, už diskutujeme s tím hovořícím, aniž bychom si všimli, že říká něco jiného, a hádka je na světě. Já mám úplně jednoduchý příklad, co dokáže domněnka. Domněnka vypadá nenápadně, ale dovede fantastické věci. Já jsem zažil s manželkou přehlednou modelovou situaci nedávno. Koupil jsem nějakou věc, po telefonu jsem to objednal, přes počítač jsem to zaplatil, ale nemohl jsem to osobně dojet, vyzvednout do té firmy. A ta firma sídlí na trase, kudy denně jezdíme s manželkou, denně vlakem nebo autem z Černošic do Prahy, jedeme tam po té Strakonické a tam je takové jedno speciální místo, kde jsou dvě benzínové pumpy hned za sebou. To je jediné místo, kde jsou dvě pumpy za sebou. A hned za tou druhou pumpou je most přes řeku Vltavu. Most inteligence přes řeku Vltavu. Je to jediný most přes řeku, široko daleko. Přesně u pilíře tohoto mostu začíná řada domů. A hned druhý nebo třetí dům je největší bílý dům v té řadě. Tam sídlí ta firma. Moje paní řekla, no tak to je snadné, to tam prostě zítra vyzvednu. Tak, bylo zítra, mně zazvonil mobil a Ivetka povídá. Tak jsem tady a ten dům tu není. Já jsem řekl, to je nějaké divné, ještě včera tam byl. Ona řekla rezolutně, kam mám teda jet? Já jsem řekl, jak to můžu vědět, když nevím, kde vlastně seš? Udej svou polohu. A ona řekla, no já jsem mezi těma pumpama na té odbočce. Já říkám, no tak sláva, to už seš tam. Teďka jenom dojeď k tomu mostu a je to. A ona řekla, tam už jsem byla. Tam už jsem byla, tam to není vůbec. Teď je tam zákaz vjezdu, prosím tě, tam je slepá ulice, kam jsi mě to poslal? A já jí říkám, jo, počkej, pozor, tak ty nesmíš dojet až k tomu zákazu vjezdu, ty jsi to přejela. Ty nesmíš dojet až do té slepé ulice, ty musíš hned za pilířem mostu doleva. A ona řekla, tam není žádná odbočka, teď jsem tam teďka jela. A říkám, je tam odbočka, není tam odbočka, teď jsem tam byla. Řekni mi laskavě, co mám teda dělat. To byla náročná otázka. A já jsem řekl, počkej, hele, teďka, jak tam seš v tom autě? Vidíš z toho auta ten most přes řeku? Vidíš ten velký most přes řeku? A ona řekla, myslíš ten železniční most? A já jsem řekl, prosím tě, jediný most, který tam je přes řeku, tam jiný není. Vidíš ho? A ona řekla, něco vidím. A já jsem řekl, tak k tomu jeď. Teď jsem slyšel, jak nastartovala auto a jede. Jedeš k tomu mostu? Někam jedu.
Seš u mostu? Někde jsem. Je za pilířem odbočka doleva? Něco tu je. No a je tam to parkoviště, vidíš to parkoviště a tu ceduli? No, tak už jsem asi tady, no. A já jí říkám tak. A je tam ten velký bílý dům? A ona řekla, je, ale vypadá úplně jinak, než jsem si ho představila. Takovou sílu má domněnka. Vygumuje dům. Vygumuje největší bílý dům. A my ho nevidíme. To dokáže domněnka, a to ten dům tam je. My se tam můžeme jít přesvědčit. Představte si, když se hádáte s partnerem o něco, co nikde není. To je jenom v těch hlavách. To je jenom v té sféře těch domněnek. A my je pokládáme za realitu. A nemůžeme se domluvit v tu chvíli, že jo? Ty jsi tehdy začala, prosím tě. Ne, drahý, ty jsi tehdy začal. Houby, ty jsi... Ne, ty, jak jsi přišel s takovým tím ksichtem, víš? Počkej, s jakým ksichtem? Já jsem se přece usmíval. No právě, ten úsměv, to bylo ono. Nejde to se domluvit. Já jsem tu historku vyprávěl jako veselou příhodu našemu osvětlovačovi Viktorovi a jeho partnerce Kateřině. Viktor se výborně pobavil. No jistě. Kateřina překvapivě reagovala. Řekla, no tak to je jasný, špatně si jí to vysvětlil. Viktor řekl, jak to špatně, to bylo perfektně vysvětleno. A Kateřina řekla, nebylo, ty si totiž nepotvrdil ten most. A já se říkal, počkej, tomu nerozumím, jak jsem nepotvrdil most? No jak se tě ptala na ten železniční most, ty si to nepotvrdil. Já říkám, potvrdil přece, já jsem řekl, jediný most, který tam je, tak jsem to potvrdil. A Kateřina řekla, ne, to si nepotvrdil a právě to je spletlo. Mě zaujala ta jistota. Tak jsem pílil za svojí ženou a říkám, Ivetko, prosím tě, spletlo tě tehdy to, že jsem ti nepotvrdil ten železniční most? A ona řekla, samozřejmě. Protože v tu chvíli jsem myslela, že jsem se ztratila. My jsme tam jeli za dva dny okolo autem, dostali jsme oba záchvat smíchu a Iveta říkala, hele, to je neuvěřitelný, já jsem opravdu tady věřila, že jsem zabloudila. To dokáže domněnka. Zabloudíte na místě, kudy denně jezdíte. Já jsem ještě měl teda dobrou tečku za těmi příhodami. Já jsem potom šel asi týden na to po pěší zóně a tam jsem zaslechl nějakého pána, jak mluví do mobilu a on zrovna byl v této fázi. Kde seš teda? Prosím tě, musí to tam bejt. Tak se na to vyser! A já, protože miluju tu synchronicitu a zkoumám, jako co mi život nabízí za situace, tak jsem si říkal, proč zrovna tohle jsem zahlíd. A mě to trvalo dva dny, než jsem na to přišel, tak jsem byl otupělý, než jsem pochopil, že to bylo mé druhé já. To jsem totiž byl já před několika málo lety. Já bych taky těžko, před několika lety ještě těžko bych snášel situaci, že manželka je u mostu a nevidí ho. Já bych taky zřejmě prohodil nějakou takovou větu, tak jeď třeba do prdele. Protože by mi prdly nervy. Tak může být tak blbá. A nebo to musí dělat na schvál. No tak dneska už to s manželkou víme. Už víme, že máme každý ve své hlavě svůj svět, svoje domněnky, své verze reality. Každý máme ve své hlavě svoji interpretaci reality. No tak se snažíme s manželkou mezi sebou klenout most inteligence. Váš ty domněnky vypadají legračně. Víte, ale domněnky nám dovedou zatopit, protože je máme tak silně pod kůží, že už ani nevíme, že jsou to domněnky. My to považujeme za realitu. V tom je jejich problém. Vezměte si, kolik jenom domněnek doprovází vztah, partnerský vztah. Třeba vlastně proč vznikne vztah? Proč to vzniká? Proč vzniká vztah? V určitém věku pořád se vás někdo vyptává, už někoho máš? Už někoho máš? Máš někoho? Kolik ti je? Prosím tě, máš někoho? Ale kolik je, ona nikoho nemá ještě, člověče. A vznikne domněnka, že musíme někoho mít.
A to slovo to říká, někoho mít, vlastnit, držet, ovládat. Proto říkáme tu hezkou větu, tak jsem si ji vzal. Tak si mě vzala. My se totiž vezmeme. A pak závodíme, kdo koho bude mít. Nasadíme tam tu osobní důležitost. Kdo to bude šéfovat, ty situace. A protože jsme zvyklí soutěžit, tak soutěžíme. Máme zvláštní pojetí lásky, které Toltéci vůbec nechápou. My máme lásku, která se musí dokazovat. Dokazovat. Dokaž mi svou lásku. Vynes koš. Jestli mě miluješ, tak tam se mnou půjdeš. Jestli mě miluješ, tak mi to koupíš. Jestli mě miluješ, tak se s ním nebudeš bavit. My máme pořád lásku, které jeden druhého musíme dokazovat. Proto taky láska není to, co ten druhý nám jaksi má dávat, aby nám ukazoval, že nás miluje. Proto taky láska je to, co dáváme my. To, co poskytujeme. To, co dáváme tomu druhému. To oni považují za lásku. Až to je v naší kompetenci. V naší kompetenci je dávat lásku. Ne si ji brát. Nebo nutit toho druhého, aby nám ji vracel. Totiž to je jeho věc. To je věc toho druhého. My dokonce máme vyznání lásky, kdy říkáme, ty jsi jediné štěstí mého života. Teprve díky tobě můj život dostal smysl. Chci být s tebou až do smrti. A víte, co slyší Toltéci v tu chvíli? Oni slyší, jsem kámen, který se ti právě věší na krk. A už nikdy se mě nezbavíš. Protože my si pleteme lásku se závislostí. Jsme tak naučeni z těch filmů, z těch příběhů, z těch teleseriálů, z těch časopisů, kde dokonce máme návody, jak si máme povídat, když vzniká vztah. Tam je dialog napsaný. Když oba dva čtou stejný časopis, tak je vyhráno. To se sejde a běží to jako po drátku. Jenomže samozřejmě se to nám potom zamotává, protože ten vztah vzniká, je tam ten on, je tam ona. No jo, ale to není všechno, co tam taky je. Tam je ještě on, jak ho vidí ona, a ona, jak ji vidí on. A to není ale všechno. Tam ještě je on, jak si myslí, že ho vidí ona, a ona, jak si myslí, že ji vidí ona. To už je 6 lidí. A tahle ta parta, většinu času řeší problém, kdo s kým vlastně mluví. Nebo kdo si koho vzal. Protože ani to není jasné. Díky tomu často také říkáme o partnerovi nebo o partnerce větu, když se nás někdo zeptá, tak řekneme, jo, tak ona je dobrá, ale hlavně ona se ještě změní. Don Miguel Ruiz říká, jakmile řeknete o svém partnerovi, že se ještě změní, tak si ho neberte. Protože vy ho nemilujete. Vy milujete svoji představu, svoji domněnku o tom partnerovi. A nejenom to. Vy mu ji potom budete postupně vnucovat. A nejenom to. Po pár letech společného soužití najednou člověk neřekne, jejda, to jsem měl nějakou divnou domněnku. My řekneme, co se to s tebou pro Boha stalo? Ty jsi se úplně změnila. Tohle, kdybych býval věděl. No, ale my jsme to nevěděli. A proč jsme to nevěděli? Protože jsme byli zamilovaní. A zamilovanost přináší jednu z největších domněnek, která ovládá naše životy. To si každý pamatujete, ne? Když jste byli zamilovaní, nebo možná jste teď zrovna. Jaký je to úžasný stav. Člověk se najednou zamiluje a najednou pociťuje ohromné množství energie. Všechno je snadné. Všechno jde jakoby samo. A ta domněnka spočívá v tom, že my se domníváme, že tu energii nám dává ten partner. Že to dělá on. A to je domněnka, prosím. To není možné. Žádný partner totiž nemůže mít tolik té energie. Tam se ve skutečnosti děje to, že jak se zamilujeme, tak otevřeme svoje srdce.
A to není obvyklý stav pro to srdce. V systému osobní důležitosti srdce bývá zavřené, protože to považujeme za bezpečnější. Aby to srdce nebylo tak zranitelné. Tak ho zavíráme. Ta zamilovanost ho otevře. To udělá ten partner, to jo. Otevře se tam to srdce, ale ta energie, která tam proudí, podle Toltéků je ta univerzální láska. Ta ohromná energie, která právě vytváří celé to tělo, celou tu ohromnou bytost, která vytváří formy a tvary. A tato ohromná, vířící, všudy přítomná energie najednou začne proudit tím otevřeným srdcem. Proto je tak ohromná, proto je tak nečekaná, proto je to tak šokující. Jenomže my to nevíme, my nevíme, že to je tato energie, my si myslíme, že je to od partnera. A žijeme dál, všední dny běží, naše srdce se v té praxi tak nějak jako zase přivře a ta energie nemá kudy proudit. Ale my máme další domněnku, že partner nám ji přestal dávat. My najednou si myslíme, že s partnerem se právě něco stalo. Že ta láska jako vyvanula nějak, nebo co. A my nevíme proč. Najednou si myslíme, že partner třeba je nespokojený s námi. Že dává najevo nějakou nelibost. Nebo dokonce, že má někoho jiného. Že my tomu nerozumíme té situaci, kam ta energie zmizela. A protože máme dojem, že nám ji dával ten partner, tak ji od něj zase chceme. Ač to bylo příjemné mít tu energii. No tak se musíme snažit s partnera tu energii aspoň nějak vyrazit. Ten systém se jmenuje hádka. Abychom energii uvedli do chodu, způsobíme hádku. Jistě jste si všichni všimli, že často naše hádka se týká úplné blbosti. Předmětem hádky je prkotina, která vůbec svým významem neodpovídá velikosti té hádky. Z toho celkem logicky je vidět, že tam nejde o tu prkotinu, tam jde o to, aby hádka prostě běžela, aby energie se dala do pohybu. Aby bylo možné partnerovi trošku té energie čmajznout. Pozorujte někdy lidi, kteří se hádají, jak se snaží uchvátit kus energie toho soupeře. A hlavní institut je poslední slovo. Tam je vítěz hádky, ten bere všechno. Ten schramstne veškerou energii. A my, když neumíme pracovat s tou ohromnou energií, s tou univerzální, když neumíme otevřít své srdce a neumíme tam nechat proudit tuhletu energii, no tak potom musíme bojovat ten umolousaný boj o tu energii tak jako mezi sebou. S dětmi, s partnery, s cizími lidmi, s konkurenty. No a navzájem soutěžíme a krademe si tu energii. Jakmile bychom se uměli napojit na ten celek, na tu ohromnou energii, no tak co, tak ji prostě budeme dávat jenom dál. Pak najednou víme, že jí je dost. Nemusíme se o ní vůbec strachovat. Ta energie proudí, je skutečně nekonečná. A my najednou můžeme milovat kohokoliv. Nejenom partnera, ale třeba všechny lidi. A všechny tvory. Všechny bytosti. Planety, vzduch, zemi. Najednou můžeme milovat ten celek, ze kterého pocházíme. Jehož jsme součástí. A můžeme to svobodně milovat a může nás to bavit. A ku podivu nás to naplňuje. Ale proč to neumíme? Proč tak často nejsme schopni vlastně už jenom uvěřit tomu, že něco takového existuje? No protože v tom dětství jsme to jaksi ne vždycky zakusili, víte? Výchova strachem, to ochočování svobodné malé bytosti je často provozováno systémem, kterému se říká odpírání lásky. Víte, co je odpírání lásky? Když prostě dítě dostává lásku jenom za odměnu. Rodiče ho mají rádi jenom tehdy, když dítě je hodné a vzorné. A když náhodou je zlobivé, tak ho rádi nemají. Tomu se říká odpírání lásky. Je to ten kšeft. Poskytujeme lásku jenom někdy. Dokonce jsme vyvinuli takovýto úžasný systém. Co to je tady za holčičku? Prosím tě, maminko, znáš tuhle tu holčičku tady tu? Tady tu už ošklivou, ubrečenou, já ji neznám. Hele, holčičko, buď tak hodná, doběhni tam do toho dětského pokoje a podívej se, jestli tam není ta naše hodná holčička a přiveď nám ní, jo? Nám uniká, že dítě vůbec nemá smysl pro tento druh humoru. Nám uniká, že dítě bere své bohy, své rodiče zcela vážně. Že je miluje. Dítě je bezmezně miluje. A tento bůh rodič mu najednou říká, já tě nepoznávám, nevím, kdo seš, odejdi. A přiveď někoho jiného.
Tento výchovný prostředek způsobuje ohromný chaos v dětské duši. Proto my potom nezakusíme tu lásku v tom dětství, protože tam, kde náhodou dítě vyrůstá v tom prostředí nepodmíněné lásky, láska, která nepotřebuje podmínky, rodiče prostě milují to dítě, protože ho milují. Ne za to, jaké je. Milují ho za to, že je. To neznamená, že ho nevychovávají, ale znamená to, že si nepletou výchovu s tou láskou. Tu lásku poskytují průběžně stále. To neznamená, že něco nemůžou vytknout tomu dítěti. Mohou, ale vědí, že to neznamená, že by ho přestali v tu chvíli milovat. A pokud dítě má to štěstí, a dneska ty děti, které se rodí, už v tom stavu bývají častěji, my jsme to tolik třeba nezažili, tak pokud dítě má to štěstí, že vyrůstá v tom prostředí nepodmíněné lásky, tak totiž zná tu všudy přítomnou energii, která je stále přítomná. Cítí se bezpečně. A tohleto dítě umí v dospělosti se přepojit na tu univerzální energii. Poněvadž zná ten pocit. A taky rodiče mají jediný úkol, prosím vás. Přepojit dítě z té vlastní energie na tu univerzální. Jinými slovy, dát mu pokoj. On to kluk zvládne, i když mu je teprve 40. Znovu to dítě vrátit tomu celku. Nechat ho letět. Ve chvíli, kdy víme, na jakou energii se dítě může napojit, tak víme, že se o něj nemusíme bát. Dneska se mění svět. Svět se třeba mění už jenom proto, že tátové chodí k porodům. Tatínkové chodí k porodům. To je jedna z největších změn světa. Tatínkové, kteří dlouhá tisíciletí byli hlavně bojovníci, lovci, zabijáci, neboť muži se mohli mezi sebou zabíjet, to se nepovažovalo za nic divného. To se považovalo za normální stav věci, že někdo někoho jde zabít. Tito muži museli úplně uzavřít svoji citovou stránku. Neměli žádný cit, aby mohli dělat to, co bylo potřeba tehdy. Dneska se svět mění. Ženy zase tehdy do toho nesměly mluvit. Uzavřeli svoje centrum projevu, kreativity. Mlčeli. A dneska se svět mění. Ženy do toho mluví a muži otevírají cit, takže jsou nejistí. A jsou zmatení ti muži. Že si najednou připadají zranitelní. A proto je potřeba, abyste vy ženy zase pomohli těm mužům. Abyste nám pomohli. V momentě, kdy se otvíráme a otvíráme svůj cit, no tak aby prostě jste nás nezahnali nějakým posměškem. Stejně jako muži musí pomoci těm ženám a musí je trochu nechat mluvit, no. Dlouhá tisíciletí ženy mlčely. Tak teď mají právo několik set let mluvit. I když to ty muže třeba trošku rozčiluje. Ale jedna z věcí, že tatínkové chodí k porodům, to je zázrak. A už se děje to, že některé děti vyrůstají v té plné lásce. Protože lidi si to už uvědomují, už se to mění. Už dítě není překážka, problém, jenom starost. Ale může to být ohromná radost. Dokonce někdo možná i postaví dům, který bude pro děti a ne pro dospělé. To bude velký zázrak. Až bude mít dítě svůj malý záchod. A nepropadne do mísy. Až ty elektrické zásuvky nebudou na dosah. A vypínač bude nízko, aby si to dítě mohlo taky rozsvítit. No takže ta třetí dohoda je vám jasná. Nevytvářet si falešné domněnky. Nevytvářet si falešné domněnky, které nás brzdí, které nás ničí, které nám berou energii. No a co s tím teďka, že? Máme tři dohody. Nehřešit slovem, neobracet slovo proti nikomu ani proti sobě, naučit se nebrat věci osobně a nevytvářet si falešné domněnky. A pak už je jenom čtvrtá dohoda. Jednoduchá. A Don Miguel Ruiz říká, že ta sama o sobě stačí k tomu, aby se náš život úplně změnil. A ta dohoda říká, všechno, co děláme, dělejme nejlépe, jak v daném okamžiku umíme. No jako když si hraje dítě.
taky si hraje vždycky nejlépe. Já nemůžu říct, no dvě hodinky tě tady pozoruju a párkrát jsi si nehrál nejlépe. To by to dítě se jako podivilo, co mu to říkám. Že ono si hraje vždycky zrovna nejlépe. A když my to dokážeme, dělat nejlépe věci, samozřejmě zpočátku jednoduché věci, uvařit čaj, projít se psem, pohovořit s partnerkou, pohovořit s dítětem, pohovořit se stromem, poděkovat vodě za to, že mě sprchuje. Že když poděkujeme vodě, tak ona to vrátí zpátky do toho koloběhu. To je velice důležité děkovat vodě. Voda je inteligentní bytost. Stejně jako země, nebo slunce, nebo vítr. Podle Toltéku jsou to bytosti. A Toltéci si třeba všimli, že slunce miluje všechny lidi, svítí na všechny. Nerozlišuje. Ty se mi nelíbíš, já tebe neposvítím, tebe spálím. Vzduch taky vleze do nosu každému. Taky nedělá segregaci, ty se nenadýchneš. Země je tady pro všechny a voda taky. A jsou to inteligentní bytosti. Slunce miluje všechny lidi. Kdybychom my to dokázali, milovat všechny tvory, nejenom lidi, všechny bytosti, stromy, zvířata, planety, ohromně by se nám ulevilo, kdybychom to dokázali z hloubi duše, nejenom jako nějakou floskul, jako keci, jako pocit, stát proti stromu, nadechovat a vydechovat a vědět, že on dýchá s námi, že díky němu my dýcháme a on dýchá díky nám. Najednou to vidět, že život je nádech a výdech. Nádech a výdech, nic víc. To stačí. Ego potřebuje ty věci a ty nesmysly. To ego nás trápí. Ego potřebuje peníze. Peníze. My jsme udělali svět, kde jsou potřeba peníze. My se narodíme na planetu Pača, mama, matka Země. Ona všechno pro nás má. Suroviny, vzduch, vodu, zemi, byliny, rostliny. A my jsme udělali svět, že si to musíme ještě jednou koupit. A není jasné od koho. Prostě jako někdo tam byl dřív. Ale ego tomu uvěřilo, my tomu věříme. A indiáni říkají, svět je to, čemu věří většina. No tak potřebujeme peníze. A děláme to zaměstnání. A ono nás to někdy nebaví. A děláme věci, které nás nebaví, takže je nemůžeme dělat nejlépe, protože nás to nebaví. Musíme brát ty nabídky, které nejdou odmítnout. To je věta, hele. Nabídka, kterou nešlo odmítnout. To je jako kdyby mi někdo řekl, pane, mám hodně peněz a já vám je dám, když se necháte ode mě třikrát denně nakopat do prdele. A já řeknu, ty vado, to je dobrý, to je teda nabídka. Pojďte, jistě, pojďte, kopejte, vole. No jo, ale za měsíc zjistím, že jsem nakopanej. A že ty peníze mi to nezahojí. A navíc, že si nějak nevážím sám sebe. A když si nevážím sám sebe, tak hold nemám ze sebe dobrý pocit. A když nemám dobrý pocit, tak ho nemůžu šířit. To nejde. To nejde, i kdybych stokrát chtěl. A když začnu dělat drobné věci, drobné činnosti nejlépe, jak v daném okamžiku umím, ne jak si to někdo hodnotí, někdo jiný. Mohl to dělat lépe? Ne. Podstatný je můj pocit, že já vím, že jsem to neošidil. Že to teď dělám nejlépe, jak umím. V tuto chvíli, zítra to budu umět lépe, pozítří ještě lépe. Ale teď to dělám tak nejlépe, jak zrovna umím. A když já to vím, tak to poznám podle toho, že ta věc se daří sama. Sama. To znáte všichni, když děláte něco, co vás baví. Něco, co máte rádi. A najednou to jde samo. Najednou dokonce zmizí čas a prostor. Najednou nemá člověk nějaký časový limit, problém. Je to jenom ta činnost. A člověk má dojem, že ke štěstí nepotřebuje nic jiného. No jistě, protože to je štěstí. To je totiž štěstí, když jste s časem. To je to sčastě. Najednou jsme s časem, uprostřed času. Jsme v plné synchronicitě. Nic nepotřebujeme. A teď jde jenom o to ten okamžik štěstí vzít a roztáhnout ho na celý život. No a je to. To je celé.
všechny umíš nejlépe. Být jako ty děti. Nebát se udělat chybu. Vyválet se. Ušpinit se. A přijít na něco nového. Dělej vše, jak umíš nejlépe. Ale nejlépe. Když se snažíme lépe, než můžeme nejlépe, no tak se vyčerpáme a zničíme. Když to děláme hůř, tak si to vyčítáme. Prostě akorát, abychom se mohli povznést z toho balastu zdánlivě bezvýchodného života. Zkoušet věci. Dělej vše, jak umíš nejlépe. Ale nejlépe. Dělej vše, jak umíš nejlépe. Ale nejlépe. Pak pochyba tvým srdcem nehýbá, strach na ně neklepe. Prostě vzít ten okamžik štěstí a roztáhnout ho na celý život. Leď, brámo, leď, čas se lekáš. Ale ničeho, jenom světlo je najednou jako řeka nebo jako ruka. A Brahma tě, Brahmo, ve slunci už dávno čeká. Já vím, já na Brahmu, Brahma na mě.